59 malometrážních volných bytových jednotek nadělilo v čase předvánoční město mladým lidem. O startovací bydlení byl ohromný zájem a městské byty byly přidělovány za pomoci losování. Ve velkém sále Adelbertina, kde veřejné losování 16. prosince probíhalo, bylo plno a atmosféra byla pěkně napjatá. Ti, kteří městský byt získali, měli ohromnou radost. Žádal jsem o byt 2KK a udělal mi to obrovskou radost. Vůbec jsem nečekal, že v tomhletom návalu žádostí, že by se na mě mohlo dostat. Žádali jsme dohromady vlastně s partnerem, my teda zatím jsme každý sám za sebe, ale samozřejmě chceme bydlet spolu a to je právě pro nás jakoby nová šance a určitě jakoby svým způsobem nový začátek. Nájemci získali startovací byty na dobu minimálně 3 let a to bez možnosti prodloužení. Magistrát vypisuje tuto vlnu žádostí vždy, když se uvolní větší počet bytů. To znamená, pokud máme k dispozici pouze 10 bytů, je asi zbytečné pořádat veřejné losování, ale postupně se ty byty uvolňují, takže takovéto velké losování je řádově po několika letech. Žadatelem o startovací byt mohl být i mimohradecký občan, který k datu podání žádosti do výběrového řízení nedosáhl 32 let, neměl na území města ani byt, ani jinou nemovitost určenou k bydlení a nesměl být dlužníkem města ani městských organizací. Losovaly se byty 1+KK a 2+KK. Byty se nacházejí v ulicích Vestromovce a Svatojánská.